Stíny v mlze. Prolog Havrané, město zahalené věčnou mlhou. I za nejjasnějších dnů zůstává krajina skrytá pod jemným, neproniknutelným závojem, který v místních probouzí prastarý strach. Generace obyvatel si předávají příběhy o stínech, temných postavách, které se zjevují, když mlha houstne. Někteří tvrdí, že jsou to duše ztracených, jiní věří, že jde o strážce dávno pohřbených tajemství. Student medicíny David Mareš spěchal po lesní cestě, nohy se mu bořily do rozmoklé hlíny. Mlha byla tak hustá, že stěží viděl na pár kroků před sebe. Srdce mu divoce bušilo, dech se měnil v krátké přerývané nádechy. Každých pár vteřin se ohlédl přes rameno, ale viděl jen bílou stěnu mlhy. Měl odjet hned, jak našel ty dokumenty. Neměl zůstávat a pátrat dál. Teď už věděl příliš mnoho. O experimentech, o dětech, o tom, co se skutečně stalo v sanatoriu před 30 lety. Náhle se ozval zvuk, hluboké, dunivé zachvění, které přicházelo ze země samotné. David se zastavil, vytáhl mobil. Displej byl mrtvý, přestože ho před hodinou plně nabil. Je tu někdo? Jeho hlas zněl cize, pohlcený mlhou. Odpovědělo mu ticho. A pak to uviděl. Siluetu, která se formovala v mlze před ním. Nebyl to člověk, alespoň ne tak, jak ho znají živí. Postava se pohybovala trhavě, její obrysy se měnily s každým záchvěvem mlhy. David chtěl utéct, ale nohy měl jako přikované k zemi. Cítil chlad, který mu prostupoval až do morku kostí. Postava se přibližovala. Teď už viděl detaily. Tvář bez rysů, ruce s prsty příliš dlouhými na to, aby byly lidské. Prosím, zašeptal David, ale věděl, že jeho prosba je marná. Stín pomalu zvedl ruku. Davidův výkřik zanikl v tichu mlhy. Když ráno přišli policisté, našli jen jeho batoh, rozšlapanou hlínu a podivný otisk v bahně, jako od lidské ruky, ale s prsty 2krát delšími než normální. A mlha dál halila Havrané do svého závoje, střežíc svá tajemství před světem venku. Kapitola 1. Návrat do mlhy. Klára Černá pozorovala krajinu za oknem vlaku, jak se postupně měnila v drsnou horskou scenérii. Prsty nervózně svírala tmavě modrou složku s logem deníku, ve které měla vystřižené články o záhadných zmizeních v Havraném. Poslední fotografie zobrazovala Davida Mareše, mladého medika, který zmizel před 3 týdny. Ty jsi pro tenhle případ jako stvořená, řekl jí šéfredaktor Novotný minulý týden. Seděl za svým masivním stolem a kouřil, přestože to bylo v budově zakázané. Máš instinkt pro příběhy, které ostatní přehlížejí. A tohle město, odmlčel se a tipl cigaretu, tohle město je plné takových příběhů. Klára se tehdy jen ušklíbla. Chcete říct, že jsem mladá a naivní, takže mě můžete poslat na případy, které nikdo jiný nechce. Ne, odpověděl překvapivě vážně. Chci říct, že máš talent vidět pod povrch věcí a v Havraném... Znovu se odmlčel. Je toho pod povrchem víc, než si dokážeš představit. Teď, když vlak projížděl poslední zatáčkou před městem, začínala chápat, co tím myslel. Mlha, která halila údolí pod nimi, nebyla přirozená. Pohybovala se proti větru, vytvářela spirály a obrazce, jako by měla vlastní vůli. Havrané se před ní konečně objevilo v celé své ponuré kráse. Starobylé kamenné domy s břidlicovými střechami se tiskly k sobě, jako by hledali ochranu před něčím temným. Nad městem se tyčila schátralá budova bývalého sanatoria, její prázdná okna zírala do údolí jako slepé oči. Když vystoupila na nádraží, byla jediným pasažérem. Studený vítr jí okamžitě pronikl pod kabát a roztančil její tmavé vlasy. Nádražní budova vypadala jako kulisa z filmu, vysoká viktoriánská okna, kamenné sloupy, masivní dřevěné dveře. Na jediné lavičce před vchodem seděl starší muž z holí. Slečna Černá? Oslovil ji, aniž by zvedl hlavu. Jeho hlas zněl jako šustění starého papíru.
Klára se zastavila. Jak víte, kdo jsem? Muž pomalu vzhlédl. Jeho oči byly nezvykle světlé, téměř průzračné. V Havraném se nic neutají, řekl s úsměvem, který se nedotkl jeho očí. Zvláštné příjezd mladé novinářky, která se zajímá o naše stíny. Klára polkla. Něco v jeho pohledu jí znervózňovalo. Jsem tu kvůli zmizení Davida Mareše. Samozřejmě, přikývl muž. Ale měla byste vědět, že některé otázky je lepší nepokládat, některá tajemství, podíval se směrem k sanatoriu, by měla zůstat pohřbená. Než stihla odpovědět, muž se zvedl a začal odcházet. Jeho hůl tiše klepala o dlažbu, dokud ho nepohltila mlha. Hotel u Havrana našla snadno. Tmavá 4patrová budova dominovala náměstí. Původně to musel být honosný měšťanský dům, ale léta zanechala stopy na jeho fasádě. Těžké dubové dveře se otevřely s tichým zavrzáním. Recepce byla osvětlena jen několika starožitnými lampami, které vrhaly mihotavé stíny na dřevem obložené stěny. Za masivním pultem seděla žena s šedivými vlasy staženými do přísného drdolu. Máte rezervaci? Zeptala se, aniž by vzhlédla od knihy hostů. Ano, Klára Černá. Recepční pomalu listovala knihou. Pokoj číslo 13, 2. patro. Podala jí těžký mosazný klíč. Snídaně je od 7 do 9. Pak se poprvé podívala Kláře do očí. A rada navíc, nechoďte ven po setmění, v mlze. Odmlčela se. Člověk snadno ztratí cestu. Pokoj byl překvapivě prostorný, zařízený starožitným nábytkem. Velké okno vedlo na náměstí, ale výhled byl zastřený mlhou. Na nočním stolku stála lampa s krajkovým stínítkem a Klára se zarazila. Vedle lampy ležela stará černobílá fotografie. Byla na ní skupina lékařů před sanatoriem a uprostřed skupiny stál její otec. Klára se posadila na postel, ruce se jí třásly. Její otec nikdy nezmínil, že by v Havraném pracoval. Tak proč? Za oknem se mlha zhustila a pokoj se ponořil do šera. Klára rychle rozsvítila lampu, ale její světlo jakoby nedokázalo plně proniknout rostoucí tmou. V tom tichu si byla jistá jednou věcí. Příběh, který přijela objevit, byl mnohem osobnější a temnější, než si dokázala představit. Kapitola 2. První stopy, ranní mlha se převalovala ulicemi Havraného jako živá bytost. Klára seděla u psacího stolu ve svém hotelovém pokoji a znovu studovala fotografii, kterou včera našla. Otec na ní vypadal mladě. Nemohl mu být víc než 30 let. Podle data na zadní straně byl snímek pořízen v létě 1989, pouhé 3 měsíce před velkým požárem sanatoria. Vytáhla mobil a vytočila otcovo číslo. Po 3. zazvonění to vzdala. Už týden jí nebral telefony, což bylo samo o sobě podivné. Pavel Černý byl vždy spolehlivý, předvídatelný. Tedy alespoň ta verze otce, kterou znala. Dobré ráno, slečno Černá, ozvalo se za dveřmi pokoje. Klára sebou trhla, byl to hlas recepční. Máte návštěvu. Pan Vránský na vás čeká v hotelové knihovně. Klára se zamračila. Nikoho takového neznala. S nikým si neplánovala schůzku. Kdo je pan Vránský? Městský archivář, odpověděla recepční skrz dveře. Říkal, že má informace o případu, který vyšetřujete. Hotelová knihovna se nacházela v přízemí, v kruhové místnosti s vysokými okny. Police s knihami sahaly od podlahy až ke stropu a vzduch byl těžký vůní starého papíru. U jednoho z oken seděl štíhlý muž v tmavém obleku. Slečna Černá, usmál se a vstal. Byl to ten samý muž, kterého včera potkala na nádraží. Ve světle dne vypadal jeho obličej ještě ostřeji, téměř asketicky. Jsem rád, že jste přišla. Vy jste věděl, že přijdu už včera na nádraží, řekla Klára přímo. Jak? Vránský se znovu posadil a pokynul jí k protějšímu křeslu. V tomto městě není mnoho náhod, slečno, zvlášť když jde o někoho s vaším příjmením. Položil na stůl mezi nimi starou koženou složku.
Tohle jsou záznamy ze sanatoria z let 1988 a 79. Našel jsem je před týdnem zastrčené za starou kartotékou. Myslím, že by vás mohly zajímat. Klára otevřela složku. První strana obsahovala seznam pacientů a personálu. A tam, mezi jmény lékařů, bylo jméno jejího otce, MUDr. Pavel Černý, oddělení experimentální psychiatrie. To není možné, zašeptala. Můj otec nikdy nepracoval v psychiatrii. Je pediatr. Opravdu? Vránský vytáhl z kapsy saka další fotografii. Byla na ní skupinka dětí v nemocničních košilích. Stáli v řadě před velkými železnými dveřmi a jejich oči... Klára polkla. Jejich oči byly prázdné, jako by se dívaly někam daleko za horizont. Váš otec vedl speciální výzkumný program, pokračoval Vránský tiše. Program, který měl zkoumat možnosti úpravy lidské paměti. Ne, zavrtěla Klára hlavou. To nedává smysl. Proč by... Protože některé vzpomínky jsou příliš těžké na to, aby je člověk unesl, přerušil ji Vránský. Nebo možná proto, že některé vědomosti jsou příliš nebezpečné na to, aby zůstaly zachovány. Vstal a přešel k oknu. Mlha venku zhoustla, jako by reagovala na jeho slova. David Mareš našel něco, co mělo zůstat skryté, něco o experimentech vašeho otce. A teď? Otočil se k ní. Jeho světlé oči byly najednou temné. Teď jste tady vy. Klára cítila, jak jí po zádech přeběhl mráz. Co přesně víte o Davidově zmizení? Jen to, co vědí všichni, odpověděl Vránský, že ho naposledy viděli, jak běží k lesu, a že mlha byla tu noc neobvykle hustá. Odmlčel se. Ale možná byste se měla zeptat spíš na to, co nevím. A co to je? Proč váš otec skutečně opustil Havrané po požáru? A proč se teď po 30 letech mlha začíná probouzet? Z chodby se ozval zvuk kroků. Když se Klára otočila ke dveřím, nikdo tam nebyl. Když se podívala zpět, Vránský byl pryč. Na stole ležela jen stará složka a nový vzkaz napsaný elegantním rukopisem. Navštivte archiv. Najdete mě tam, až budete připravená zjistit pravdu. Kapitola 3. Archiv pravdy. Městský archiv sídlil v staré barokní budově na okraji náměstí. Klára stála před masivními dřevěnými dveřmi a váhala. V tašce měla složku od Vránského, dokumenty, které převrátily všechno, co si myslela, že ví o svém otci. Mlha se kolem ní převalovala v podivných spirálách. Bylo teprve 10 hodin dopoledne, ale den byl temný jako za soumraku. Když konečně sebrala odvahu a vstoupila dovnitř, přivítalo jí ticho a vůně starých knih. Čekala jsem vás dřív, ozvalo se ze tmy. Zpoza vysokého pultu vystoupila drobná žena s brýlemi na řetízku. Jsem Helena Kovářová, správkyně archivu. Vy víte, kdo jsem? Samozřejmě, přikývla Helena. Pan Vránský mi o vás řekl. Pojďte, připravila jsem něco, co byste měla vidět. Vedla Kláru úzkými chodbami mezi regály plnými dokumentů. Jejich kroky se ozývaly na staré dřevěné podlaze. Zastavili se před těžkými železnými dveřmi. Tohle je speciální oddělení, vysvětlila Helena a odemkla několik zámků. Dokumenty, které nejsou pro veřejnost. Místnost za dveřmi byla malá a chladná. Uprostřed stál starý dřevěný stůl a na něm ležela velká kniha v kožené vazbě. Tohle je originální deník doktora Kratochvíla, řekla Helena tiše. Byl hlavním výzkumníkem v sanatoriu před požárem a také, odmlčela se, blízkým přítelem vašeho otce. Klára otevřela deník. Písmo bylo drobné, ale čitelné. Června 1989. Experiment postupuje podle plánu. Subjekt 23 vykazuje silnou odezvu na novou metodu. Paměťové bloky jsou stabilní. Pavel Černý má pravdu. Děti jsou mnohem vnímavější k procesu než dospělí. Ale ta mlha. Něco se děje s mlhou. Jako by reagovala na naše pokusy. Včera jsem viděl stíny. Jaké experimenty? Zeptala se Klára. Hlas se jí třásl. Helena vytáhla z police další složku.
Oficiálně šlo o léčbu traumat pomocí řízeného zapomínání, ale ve skutečnosti otevřela složku a ukázala Kláře sérii fotografií. Byly na nich děti připojené k podivným přístrojům, jejich oči byly prázdné, tváře bez výrazu. Snažili se vymazat specifické vzpomínky, pokračovala Helena. Ale něco se pokazilo. Mlha začala reagovat. Jakoby vzpomínky, které vymazali, nezanikly, ale přešly někam jinam. Do mlhy samotné. Klára listovala deníkem dál. Července 1989 subjekt 25 zmizel. Prostě se rozplynul v mlze. Pavel je vyděšený. Říká, že musíme experimenty zastavit. Ale už je pozdě. Mlha má vlastní vůli. A ty stíny už nejsou jen v mé hlavě. Všichni je vidí. A pak přišel požár, řekla Helena tiše. Kdo ho založil? Oficiálně? Závada na elektroinstalaci. Neoficiálně. Helena se odmlčela a pohlédla z malého okna ven, kde se mlha převalovala v podivných tvarech. Někteří říkají, že to byla mlha sama. Že si přišla pro to, co jí patřilo. Náhle se ozvalo tiché zaklepání na dveře. Když se otočili, nikdo tam nebyl. Jen na podlaze ležel další list papíru. Klára ho zvedla. Byl to výstřižek z novin z roku 1989. Tragický požár v sanatoriu. Jediným přeživším je mladý lékař Pavel Černý, který byl nalezen v bezvědomí před budovou. Podle předběžných zpráv trpí úplnou ztrátou paměti. Můj otec. Klára nedokázala dokončit větu. Ztratil všechny vzpomínky na Havrané, dokončila Helena. Nebo možná mu je mlha vzala. V tu chvíli zhasla světla. Místnost se ponořila do tmy, jen šedivé světlo pronikající oknem vrhalo matné stíny na stěny. To se stává často, řekla Helena klidně a zapálila starou petrolejku na stole. Elektřina v archivu je nespolehlivá. V mihotavém světle lampy Klára pokračovala ve čtení deníku. Poslední zápis byl datován den před požárem. Srpna 1989. Už je nemůžeme zadržet. Stíny jsou všude. Pavel měl pravdu. Zašli jsme příliš daleko. Děti. Jejich vzpomínky. Všechno je teď součástí mlhy. A ona si pro nás jde. Musíme to ukončit. Musíme. Zápis končil rozmazanou čárou, jako by někdo přerušil doktora Kratochvíla uprostřed psaní. Co se stalo s doktorem Kratochvílem? Zeptala se Klára. Helena zavrtěla hlavou. Jeho tělo nikdy nenašli, jen jeho deník, položený na stole přesně tak, jak ho vidíte teď. Klára pocítila náhlý chlad. Světlo petrolejky se zachvělo, jako by místností prošel průvan. A pak to uviděla. V rohu místnosti se mlha protáhla pod dveřmi dovnitř a začala formovat podivný tvar. Heleno, začala, ale správkyně archivu už to také viděla. Musíme jít, řekla rychle a začala sbírat dokumenty. Teď hned. Ale než stihli dojít ke dveřím, mlha zhoustla. V jejich záhybech se formovala postava, vysoká, neurčitá, s prsty příliš dlouhými na to, aby byly lidské. Pamatujete si ho? Zašeptala Helena. Doktora Kratochvíla? Stín v mlze se pohnul směrem k nim. Klára cítila, jak jí po zádech stéká studený pot. V hlavě jí pulzovala jediná myšlenka. Tohle není přirozené, tohle není možné. A pak stín promluvil. Byl to hlas starý jako sama mlha, šepot, který zněl jako šustění starých papírů. Přišla jsi hledat pravdu, Kláro Černá, ale jsi připravená ji přijmout? Klára nemohla odpovědět. Její tělo bylo paralyzované strachem. Helena vedle ní pevně sevřela petrolejku. Někdy, řekl stín, je lepší zapomenout, tak jako tvůj otec. A pak, stejně náhle jako se objevil, se stín rozplynul. Světla znovu zablikala a rozsvítila se. Místnost byla prázdná, jen na stole ležel nový list papíru. Byl to další výstřižek z novin, tentokrát čerstvý. Záhadné zmizení pokračuje David Mareš, 23, jejíž pátou obětí nevysvětlitelných zmizení v Havraném. Policie je bezradná. Co to znamená? Zeptala se Klára třesoucím se hlasem. Helena položila petrolejku na stůl. Její tvář byla bledá, ale odhodlaná.
Znamená to, že mlha si pamatuje a že váš otec nebyl jediný, kdo přežil experimenty. Kdo ještě? Vy, odpověděla Helena tiše. Byla jste tam také, Kláro, jako dítě, proto jste se vrátila. Mlha vás volá domů. V Klářině hlavě se něco pohnulo, vzdálená vzpomínka, téměř zapomenutá. Bílé chodby, přístroje, pláč dětí a její otec, mladší, s vyděšeným výrazem ve tváři, jak ji někam nese. Ale jak? Klára se zarazila. Jak to můžete vědět? Helena vytáhla poslední fotografii. Byla na ní malá holčička s tmavými vlasy, sedící na nemocničním lůžku. Na zádech fotografie bylo napsáno subjekt 27, Klára Černá, věk 5 let. Protože, řekla Helena, jsem tam byla také a na rozdíl od vás, já nikdy nezapomněla. Kapitola 4. Probuzené vzpomínky. To není možné, zašeptala Klára a znovu se podívala na fotografii malé holčičky. Její vlastní tvář z dětství na ní hleděla prázdnýma očima. Mám normální vzpomínky na dětství, na školu, na prázdniny u babičky. Helena se hořce usmála. Falešné vzpomínky. Váš otec byl expert na jejich vytváření. Bylo to milosrdnější než pravda. Venku se začalo stmívat, přestože bylo teprve časné odpoledne. Mlha za okny zhoustla do neprostupné šedé stěny. Musím mluvit se svým otcem, řekla Klára rozhodně a vytáhla telefon. Tady není signál, upozornila jí Helena. Archiv je příliš hluboko, ale odmlčela se. Možná existuje jiný způsob, jak zjistit pravdu. Přešla k jedné z polic a vytáhla malou dřevěnou krabičku. Tohle jsem našla po požáru. Patřilo to vašemu otci. Uvnitř byla stará audiokazeta a několik polaroidových fotografií. Na první z nich byl Pavel Černý v bílém plášti stojící před skupinou dětí. Na druhé byl stejný muž, ale jeho výraz byl jiný, vyděšený, zoufalý. Třetí fotografie zachycovala přístroj připojený k dětské posteli. To je zařízení na modifikaci paměti, vysvětlila Helena. Vyvinuli ho speciálně pro experimenty. Dokázal přepsat vzpomínky nebo je úplně vymazat. Klára vzala do ruky kazetu. Na štítku bylo napsáno subjekt 27, závěrečný záznam. Můžeme to přehrát? Helena přikývla a vytáhla z šuplíku starý přenosný magnetofon. Když vložila kazetu, místnost naplnil praskot statické elektřiny. A pak se ozval hlas jejího otce. Záznam číslo 27, 1. srpna 1989. Subjekt vykazuje silnou rezistenci vůči procesu. Vzpomínky jsou příliš silné. Mlha reaguje neobvykle. Musím ji zachránit. Už vím, co se děje s ostatními dětmi. Mizí v mlze. Jejich vzpomínky, jejich duše. Všechno pohltila, ale Kláru nedostane. Raději ji nechám zapomenout všechno. Ozval se dětský pláč a pak zvuk běžících kroků. Záznam skončil. Den před požárem, řekla Helena tiše. Váš otec vás té noci odvezl z Havraného. Byl jediný, kdo pochopil, že mlha, že si bere víc než jen vzpomínky. Klára cítila, jak se jí točí hlava. Fragmenty vzpomínek se začaly vynořovat jako střepy rozbitého zrcadla, bílé chodby, pláč jiných dětí, pocit ztráty něčeho důležitého. Náhle se dveře archivu rozletěly do kořán. Dovnitř se valila mlha, hustší než kdy předtím. A v ní se formovaly postavy, stíny dětí, které zmizely před 30 lety. Pamatuješ si nás? Zašeptaly hlasy v mlze. Byli jsme tu s tebou, všichni jsme byli součástí experimentu. Helena rychle popadla Kláru za ruku. Musíme jít, teď. Proč? Klára nemohla odtrhnout oči od stínu. Co chtějí? To, co jim bylo vzato, odpověděla Helena a táhla jí ke dveřím. Vzpomínky, životy. A vy jste jediná, kdo přežil, jediná, kdo unikl. Když probíhali chodbami archivu, mlha je následovala. Ve vzduchu byl cítit chlad a vůně spáleného papíru, stejná vůně, která podle záznamu naplnila sanatorium těsně před požárem. Kam běžíme? Vydechla Klára. K jedinému člověku, který vám může pomoct,
odpověděla Helena. K Vránskému. On ví, jak zastavit to, co váš otec začal. Za nimi se ozval zvuk trhajícího se papíru. Stovky dokumentů v archivu se začaly rozpadat, jako by je mlha sama chtěla zničit. Vymazat poslední důkazy o tom, co se skutečně stalo. Když konečně vyběhli na ulici, město bylo ponořené do nepřirozené tmy. A někde v dálce se ozýval zvuk sirén. Co se děje? Zeptala se Klára. Další zmizení, odpověděla Helena temně. Mlha se probouzí. A tentokrát si přišla pro všechny, kdo znají pravdu. Kapitola 5. Vránského tajemství. Mlha se valila ulicemi Havraného jako přílivová vlna. Klára a Helena běžely starobylými uličkami. Jejich kroky se odrážely od kamenných zdí. Zvuk sirén v dálce pomalu utichal, pohlcený nepřirozenou mlhou. Tady, vydechla Helena a zastavila před starým domem na konci slepé ulice. Byla to vysoká viktoriánská budova s věžičkou. Její okna svítila slabým namodralým světlem. Vránský nás očekává. Sotva to dořekla, těžké dubové dveře se otevřely. V nich stál archivář, tentokrát bez hole, a jeho světlé oči zářily v přítmí jako kočičí. Rychle dovnitř, řekl naléhavě, už jsou blízko. Jakmile za nimi zavřel dveře, Klára ucítila změnu v atmosféře. Vzduch uvnitř byl čistý, bez náznaku mlhy a ve vzduchu vonilo něco jako spálené dřevo a staré knihy. Ochranné symboly, vysvětlil Vránský, když zachytil její pohled na podivné značky, vyryté do dveřních rámů. Staré jako město samo, mlha sem nemůže. Vedl je do knihovny v prvním patře. Místnost byla kruhová, s policemi knih sahajícími od podlahy ke stropu. Uprostřed stál masivní stůl pokrytý mapami a starými dokumenty. Váš otec tohle všechno začal, řekl Vránský a položil na stůl starou koženou složku. Ale začalo to dlouho před ním. Havrané vždycky přitahovalo určitý druh lidí. Lidi, kteří chtěli experimentovat s věcmi, kterým nerozuměli. Otevřel složku a ukázal na sérii fotografií z počátku 20. století. Zachycovali stejné sanatorium, ale v jeho původní podobě. Původně to byl výzkumný ústav pro studium lidské mysli, pokračoval. Váš otec objevil jejich záznamy a rozhodl se pokračovat v jejich práci, ale netušil, že probudí něco staršího. Tu mlhu? Zeptala se Klára. Vránský zavrtěl hlavou. Mlha tu byla vždycky. Je to brána mezi naším světem a něčím jiným. Něčím, co se živí vzpomínkami, emocemi, lidskými dušemi. Experimenty vašeho otce tu bránu otevřely do kořán. Náhle se ozvala rána. Okna se zachvěla pod náporem mlhy venku. Chtějí dovnitř, zašeptala Helena. Ne, opravil ji Vránský. Chtějí ji, ukázal na Kláru. Jste poslední, kdo unikl, poslední, kdo nese vzpomínky na to, co se skutečně stalo. Ale já si nic nepamatuju. Vaše vědomá mysl možná ne, řekl Vránský a přešel k jedné z polic. Vytáhl malou dřevěnou krabičku. Ale někde hluboko uvnitř, ty vzpomínky jsou stále tam. Otevřel krabičku. Uvnitř byl malý stříbrný přívěsek ve tvaru klíče. Tohle patřilo vaší matce, řekl tiše. Klára stuhla. Moje matka zemřela při autonehodě, když mi byly 2 roky. Ne, zavrtěl hlavou Vránský. Vaše matka byla jednou z výzkumnic v sanatoriu. A když zjistila, co váš otec dělá s dětmi, pokusila se to zastavit. Klářin svět se začal točit. Vzpomínky, které považovala za pravdivé, se začaly rozpadat jako domeček z karet. Ten požár, pokračoval Vránský, nebyl nehoda. Vaše matka se pokusila zničit výzkum, ale mlha si ji vzala, stejně jako všechny ostatní. Venku se ozval zvuk tříštícího se skla. Mlha začala pronikat škvírami v oknech. Formovala se do postav. Děti, ženy, muži, všichni ztraceni v experimentech. Už není čas, řekl Vránský naléhavě. Musíte si vzpomenout. Musíte. Nedokončil větu. Okna knihovny se rozletěla v explozi skla
a mlha se vevalila dovnitř jako přílivová vlna. A s ní přišly stíny, desítky postav z minulosti, jejich prázdné oči upřené na Kláru. Mezi stíny vystoupila jedna postava, žena v laboratorním plášti, s dlouhými tmavými vlasy. Její tvář byla jako vybledlá fotografie, ale Klára ji okamžitě poznala z rodinných alb. Mami, vydechla. Stín její matky se přiblížil. Její hlas zněl jako šepot větru. Měla jsem tě ochránit. Před tím vším. Před ním. Nenechte je mluvit, vykřikl Vránský a vytáhl z police starou knihu. Začal číst jakési zaříkadlo v neznámém jazyce, ale stíny se jen zasmály. Už je pozdě na starou magii, promluvili jedním hlasem. Mlha si bere, co jí patří. Helena popadla Kláru za ruku. Musíme ke sklepení, je tam. Nedokončila. Mlha ji náhle ovinula jako had a začala jí táhnout k rozbitému oknu. Běžte, vykřikla ještě, než jí mlha pohltila. Heleno! Klára se vrhla k oknu, ale Vránský ji zadržel. Ne, už jí nepomůžete, musíme ke sklepení. Je tam něco, co váš otec ukryl. Proběhli dveřmi a dolů po točitých schodech. Za nimi se ozýval šepot stínů a zvuk trhajícího se papíru. Knihy v knihovně se rozpadaly na prach. Sklepení bylo osvětlené pouze Vránského starou lucernou. Mezi kamennými sloupy stály police plné starých přístrojů a dokumentů. Tady, řekl Vránský a zamířil k masivnímu trezoru ve zdi. Váš otec to zde ukryl den před požárem. Vytáhl klíč, přesnou kopii přívěsku, který předtím ukázal Kláře. Když otevřel trezor, uvnitř byla malá kovová krabice a vedle ní složený dopis. Dopis byl adresován Kláře. Má nejdražší dcero, pokud toto čteš, znamená to, že jsem selhal. Že mlha si přišla i pro tebe. Chtěl jsem tě ochránit, dát ti nový život, nové vzpomínky, ale některá tajemství nelze pohřbít navždy. V krabici je přístroj, prototyp, který jsme vyvinuli s tvou matkou. Dokáže vrátit vzpomínky, všechny, ale je tu cena. Vždycky je cena, odpusť mi. Táta, už jsou tady, řekl Vránský a pohledl ke schodům, kde se začala formovat mlha. Klára sevřela kovovou krabici. Co mám dělat? Rozhodnout se, odpověděl Vránský temně. Vzpomenout si na všechno, nebo nechat mlhu, aby si vzala, co jí patří. Stíny se přibližovaly. Mezi nimi byla její matka, Helena, všechny ztracené děti. A za nimi něco temného, prastarého. Klára otevřela krabici. Kapitola 6. Cena vzpomínek. V kovové krabici ležel malý přístroj podobný staromódnímu Walkmanu. Měl 2 elektrody na tenkých drátech a jediné tlačítko. Na jeho povrchu byla vyrytá varování v několika jazycích. Rychle, naléhal Vránský. Mlha už zaplavovala sklepení, stíny se formovaly ve stále jasnější tvary. Musíte se rozhodnout teď. Klára pohlédla na přístroj, pak na stín své matky. Co se stane, když si vzpomenu? Nikdo neví, odpověděl Vránský. Nikdo to nikdy přežil? Dokončila za něj. Stíny se přiblížily, jejich šepot zněl jako vzdálený pláč. Některé vzpomínky jsou pohřbené z dobrého důvodu, řekl stín její matky. Některá tajemství by měla zůstat skrytá. Ale Klára už věděla, že není cesty zpět. Přiložila elektrody ke spánkům a stiskla tlačítko. Bolest byla okamžitá a ochromující. Jako by jí někdo vrazil do hlavy tisíce jehel. A pak přišly vzpomínky. Bílé chodby sanatoria, křik dětí, přístroje připojené k jejich hlavám. Její otec u ovládacího panelu, tváří staženou soustředěním. Ještě jednou, subjekt 27. Zapomeň. Její matka, běžící chodbou s dokumenty. Musíme to zastavit, Pavle, oni nemizí, oni se mění. A mlha. Všudy přítomná mlha, která se vkrádala pod dveře, do mysli, do duší. Ne, vykřikla Klára a pokusila se strhnout elektrody, ale její svaly nereagovaly. Vzpomínky proudily dál. Tajná místnost v podzemí sanatoria. Kruhy nakreslené na podlaze. Staré knihy plné symbolů.
Je to brána, říkal jeden z doktorů. Brána do místa mezi světy a děti jsou klíč. Její matka, stojící v plamenech, křičící něco nesrozumitelného. A pak ji pohltila mlha. A nakonec poslední noc. Její otec, běžící s ní v náručí pryč ze sanatoria. Za nimi výkřiky, oheň a mlha plná stínů. Dost. Klára konečně dokázala strhnout elektrody. Padla na kolena, z nosu jí tekla krev. Ale teď si pamatovala všechno. Oni tím vydechla. Oni se nesnažili vymazat vzpomínky. Oni se snažili otevřít bránu do něčeho strašného. Vránský přikývl. A váš otec a matka se to pokusili zastavit. Ale bylo příliš pozdě. Brána už byla otevřená. Stíny kolem nich začaly ustupovat, formovat se do jediného temného víru. A v jeho středu se objevila postava. Vysoká, temná, s prázdnotou místo tváře. Konečně, promluvila bytost hlasem, který zněl jako praskání ledu. Poslední klíč. Co si zač? Zeptala se Klára, i když v hloubi duše už znala odpověď. Jsem to, co čeká za branou, to, co se živí vzpomínkami, sny, dušemi. A ty? Bytost natáhla ruku s prsty dlouhými jako drápy. Ty jsi poslední, kdo drží bránu zavřenou. Vránský se postavil mezi Kláru a temnou bytost. Pečeť ještě drží, nemůžeš si ji vzít. Bytost se zasmála. Zvuk, který zněl jako drcení kostí. Pečeť? Tu starou magii? Zvedla ruku a Vránský odletěl stranou jako hadrová panenka. Ta ztratila sílu v okamžiku, kdy si vzpomněla. Klára cítila, jak se jí v hlavě převalují nově objevené vzpomínky. Každá z nich byla jako střep zrcadla. Ostrá, bolestivá, ale ukazující část větší pravdy. Ty experimenty, řekla pomalu, nebyly jen o vymazávání vzpomínek. Byli jsme nádoby. Měli jsme v sobě udržet něco z druhé strany. Chytré dítě, přikývla bytost. Každé z těch dětí neslo část mé existence, část mé síly a ty jsi byla poslední, nejsilnější. Proto tě otec ukryl. Mlha kolem nich zhoustla, formovala se do obrazu z minulosti, děti připojené k přístrojům, jejich prázdné oči, jejich křik. A s každým obrazem si Klára vzpomínala víc. Ale něco se pokazilo, pokračovala, skládajíc střípky vzpomínek dohromady. Matka to objevila, že ty děti, že jejich duše, že se staly součástí něčeho většího, dokončila bytost. Součástí mě. A teď, když si pamatuješ, když je pečeť zlomená, je čas dokončit, co začalo před 30 lety. Natáhla své stínové ruce ke Kláře. Mlha se začala stahovat kolem nich jako kokon. Ale něco bylo jinak. Klára cítila v hlavě pulzování, ne bolest ze vzpomínek, ale něco silnějšího. Něco, co její otec musel vědět, když ji tehdy zachraňoval. Ne, řekla pevně a napřímila se. Ty nemáš sílu si nás vzít, proto potřebuješ, abychom zapomněli, abychom se vzdali sami. Bytost zaváhala. Ty nemůžeš. Můžu. Klára sevřela v ruce matčin přívěsek, protože teď si pamatuju všechno. I to, co mi matka řekla tu poslední noc. O tom, jak tě zastavit. Z přívěsku začalo vycházet světlo. Slabé, ale stále silnější. Stejné světlo, které její matka použila v noci požáru. Vzpomínky nejsou zbraň, zasyčela bytost. Jsou to řetězy, vězení. My nabízíme svobodu. Ne, zavrtěla Klára hlavou. Nabízíte prázdnotu. A já, zvedla přívěsek výš. Já si pamatuju, kdo jsem. Světlo explodovalo místností jako supernova. Klára začala odříkávat slova, která si pamatovala z matčiných rtů. Prastarý jazyk, starší než město samo. Slova, která její matka použila k zapečetění brány. Bytost zaječela. Zvuk, který otřásl základy budovy. Stíny kolem se začaly kroutit a rozpadat. Nemůžeš nás všechny zachránit, syčela bytost. Jsme součástí této země, této mlhy. Ne, řekla Klára pevně. Světlo z přívěsku pulzovalo v rytmu jejího srdce. Ale můžu vám dát svobodu. Začala zpívat prastarou píseň, kterou si najednou pamatovala z dětství.
píseň, kterou jim matka zpívala před experimenty. Nebyla to ukolébavka, jak si vždycky myslela. Byl to klíč. Stíny dětí začaly vystupovat z mlhy. Ale tentokrát byly jiné, jasnější, skutečnější. V jejich očích už nebyla prázdnota, ale naděje. Kláro, vystoupil v předstín její matky. Dokončí to, co jsem začala, osvoboď je. Bytost se vrhla vpřed s výkřikem vzteku, ale narazila na bariéru světla. Oni jsou moji. Ne, odpověděla Klára. Byli jsme tvoje vězení, nádoby, co tě měly udržet v tomto světě. Ale teď, pozvedla přívěsek a dokončila matčino zaříkadlo, teď jsi ty naším vězněm. Světlo explodovalo do všech stran. Bytost se začala rozpadat. Její temná podstata se trhala jako starý papír. Mlha se točila v divokém víru, strhávajíc s sebou 30 let bolesti a ztracených vzpomínek. A pak ticho. Když Klára otevřela oči, sklepení bylo prázdné. Jen Vránský se pomalu zvedal ze země a před nimi, na studené kamenné podlaze, ležela stará fotografie. Byla na ní skupinka dětí před sanatoriem, všechny se usmívaly. Skutečné úsměvy, ne ty prázdné z experimentů. Co se stalo? Zeptal se Vránský tiše. Vrátila jsem jim jejich příběhy, odpověděla Klára. Jejich pravé vzpomínky, ne ty, které jim vnutili v experimentech. Venku se mlha začala rozplývat. Poprvé po 30 letech pronikly do ulic Havraného skutečné sluneční paprsky. A bytost? Je uvězněná tam, kde měla vždycky být. Ne v dětech, ne v experimentech, ale v místě mezi světy, tam, odkud přišla. Když vyšli ven, město vypadalo jinak, jasnější, svobodnější. Na náměstí stáli lidé a dívali se na nebe. Poprvé po 10 letích viděli modř nad hlavami. A co teď? Zeptal se Vránský. Klára se vřela v dlani přívěsek a fotografii. Teď musím najít svého otce. Je čas, aby si i on vzpomněl. Nad Havraným začínal nový den. Den bez mlhy, bez stínů. Den, kdy pravda konečně vyšla na světlo. Epilog. Světlo po mlze. O měsíc později. Klára stála před brankou malého domku na okraji Prahy. Dřevěný plot potřeboval nový nátěr a na zahradě přerůstala tráva. Její otec se o takové věci nikdy moc nestaral. Přejela prsty po mačině přívěsku, který teď nosila na krku, a zazvonila. Pavel Černý otevřel dveře a na okamžik zůstal stát jako socha. Jeho oči unavené a nejisté se střetly s dceřinými. Už víš, že? Zeptal se tiše. Klára přikývla. Všechno. Posadili se v kuchyni, kde tolikrát snídali, kde jí vyprávěl pohádky, falešné vzpomínky, které měly překrýt pravdu. Teď mezi nimi ležela stará fotografie z Havraného. Ten den, kdy vypukl požár, začal Pavel třesoucím se hlasem. Tvoje matka objevila pravdu o experimentech, o tom, co ta bytost dělala s dětmi. Snažila se to zastavit, ale já... Odmlčel se. V očích se mu leskly slzy. Já byl zbabělec. Dokázal jsem zachránit jen tebe. A dát mi nové vzpomínky, doplnila Klára. Myslel jsem, že tě chráním. Vzal do ruky fotografii. Ale ona měla pravdu. Některé věci nemůžeme jen tak pohřbít a zapomenout. Proto si schoval ten přístroj? Tušil si, že jednou, že se pravda provalí? Ano, tvoje matka vždycky říkala, že pravda si nakonec najde cestu na světlo. Usmál se smutně. Byla silnější než já, než my všichni. Klára vytáhla z tašky noviny. Na titulní straně byl článek o Havraném, první za 30 let, který říkal pravdu. Město se mění, řekla. Helena přežila. Mlha ji nevzala, jen uvěznila. Teď pomáhá ostatním vyrovnat se s minulostí. A Vránský usmála se. Zjistili jsme, že jeho rodina střežila město po staletí. Předtím, než přišly experimenty. A co obyvatele? Učí se žít bez mlhy, bez tajemství. Není to lehké, ale... Vytáhla další fotografii, čerstvou. Zachycovala náměstí v Havraném zalité sluncem, děti hrající si u kašny, lidi s jasnýma očima. Myslím, že se jim to daří.
Pavel dlouho mlčel, prohlížeje si fotografii. A ty? Zeptal se nakonec. Můžeš mi odpustit? Klára se natáhla přes stůl a vzala ho za ruku. Už jsem odpustila. Teď je čas začít znovu, se všemi vzpomínkami, dobrými i těmi těžkými. Když později odcházela, slunce zapadalo a barvilo nebe do odstínu růžové a zlaté. Na okamžik se jí zdálo, že v soumraku zahlédla známý obrys, svou matku, usmívající se, konečně svobodnou. Pak obraz zmizel, ale teplo v jejím srdci zůstalo. Některá tajemství možná měla zůstat skryta. Ale pravda, jak její matka vždy říkala, nakonec vyjde na světlo. A s ní přichází nejen bolest, ale i uzdravení. Nad Havraným teď svítilo slunce. A i když občas, za zvláště chladných rán, se městem převalila mlha, už to nebyla ta dusivá temná přítomnost z minulosti. Byla to jen obyčejná mlha, za kterou vždy čekalo světlo nového dne.